Jeníčkovi a Mařence. Žili byli dva mladí sourozenci spolu sami v domečku v hlubokých lesích. Jmenovali se Jeníček a Mařenka. Jak už to tak ve světě Warcraftu zpravidla bývá, o své rodiče přišli kdysi jednou nějakou strašně nechutnou událostí a celý zbytek jejich tragického života je provází touha po pomstě. Pokud si zrovna nehonili ego v arénách nebo líně samou nudou neposkakovali po náměstí, skillovali své prvky. Jednoho dne se takhle vydali do vzdálených lesů plných stůr na vyšším levelu. Mařenka trhala kytičky na palouku a Jeníček kopal kameny na okraji lesa. Lítali tam celé odpoledne, protože s novou revizí přišel i náhodný spavn. A tu se pojednou začalo stmívat. A do toho je stihla i průtrž mrače. Chtěli by v tu chvíli užít domů, ale najednou nevěděli kudy. Nestáli si totiž kartografu. Jeníčku, bugnul se mi trek humanoid. Minimapa ukazuje jen velryby. Vylez si nahoru na strom a zapni flashlight. Já zatím zkusím vysnout GMku. Aníček se vydrápal po texturách na strom. Jo, dále vidím světýlko, jasné a zářivé, to vypadá na paladinskou pařbu. Tak poběž, rychle tam, zavolala ze zdola Mařenka, nahodila aspect of the cheetah a utekla Aníčkovi. O, jaké to bylo pro oba dva velké překvapení, když na místo k paladinskému mecheche oba zadýchaní doběli k zvláštnímu private houseu. Oba byli hladoví jako nenakrmený pet, a když zpozorovali, že střecha má místo do škuperníky, začali kolem chaloupky nejdříve skotačit a pak se nahoru začali škrábat zuřivě jako ogři. I sundali si hetky, počali nenasytně trhat ze střechy perník a spádím své křtány. Možná to bylo smívajícím se lesem, blbým světlem, ale prostě po pár kousnutích zjistili, že není legendárně oranžový, ani epický fialový, ale že je úplně zelený. Utrhli, udrolili a vyhodili tady ten kepl dolů do husnoucí tmy. Nestačili ten hnus ani pořádně vyplivnout a to už z chaloupky vlezla stará plesnivá mágině a zařvala jak tůr. Kdo mi to tady drze loupe, to škoperníky z mé střechy, murlokrát! Snače Ženíček se svítícím ohněm v očích zvolal dolů na ní vrátku. Plus gold! Taková drzost babiznu rozhněvala natolik, že malého spratka jíčka proměnila rázem v ovci a zavřela jej do smrnutého, těsného chlívku. Mařenku měl stínout stejný osud, ale měla u sebe insigny a tak babizny pokus o polymorf přišel na buben. Když stará mágině zjistila, že Mařenka jede PvP, nabídla jí, ať zatím za ní chodí BGčka, aby měla bábině mágině čas na vykrmení Jeníka. Po čase, když už bába neměla nic na jídlo pro Jeníčka a sama měla hlad jako prase, řekla mu, ať jí podá svůj prst. Nedošlo jí ovšem, že jako proměněná ovce má kopítka, a když zařezávala nůž do jednoho z kopít, vstupila ho a ještě si myslela, že to byla kost. Naštvalo jí, že s takovým nožem jí skinning nepůjde a rozhodla se tedy, že jí sní celého i z kůži. Od malého do zlatova a křupavého. Proměnila ho zpátky v humana, rozdělala oheň do své velké peci a vysumonila lopatu. Mařenka mezitím vtrhla do světnice. Zrovna skončil ABčko. Horda zase vyhrála. Zaknikala smutným hláskem, zastrčila si své vyhřezlé střevo zpátky do břicha, vytáhla obvazy a očistila si zástěrku.
Babizna chtěla posadit Jeníčka na lopatu. Ten ale neměl naučený riding, takže s ní spadl na zem. Zkusila to ještě jednou, ale Jeník opět svou pácu o zem zase jako balvan. Babičko, ukažte nám, jak se na lopatě sedí. My na ní nikdy pořádně neseděli. Prosili obě děti. Bába blbá jak trochy, si sedla na lopatu a zkusně v vítěze. Takhle se na ní důní, smradí. To momentu chytil Jeníček charge. Zacinkal všemi trinkety, zvedl bábu na lopatu a šupl s ní rovnou do pece. Mařenka zavřela dvířka a oběma se rozvětil nově nabitý ačí. Grandmaster Cook! Jen co vyšli z té zasrané chalupy, portlo se tím GMko, aby Mařence opravilo trek. Jenže Jeníček opět řekl, please Cook, za což mu GM dalo mu to na půl hodiny. Mařenka udělala bow na GM, zapnula si trek a uháněla se svým bráchou zpět k domovu, co jim nohy stačili. Rychle, rychle, než si bába dojde pro tělo. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. A teď padejte smradi spát!